Ahoj, tygři jsou zase na cestě. Tentokrát si vyrazíme v autostanu, který se dává na zahrádku místo rakve. Půjčili jsme si v půjčovně nejmenší model, taky si ho můžete asi za 50 tisíc koupit. V tomhle se vyspí pohodlně dvě osoby. Každá má k dispozici organizér pro osobní věci a pohodlnou matraci. Nepotřebujete k tomu žádné další karimatky, stačí jenom prostě radlo. Teleskopické schůdky se dají přidělat z obou stran. Videa děláme pro radost ve svém volném čase. Pokud nás chcete podpořit, dejte prosím odebírat a like. Teď líp na boty, mně se to moc líbilo. Vždycky jsem v normálním stanu nevěděl, kam mám dát boty, aby mi do nich nenapršelo, ale abych si zase nedostal bordel dovnitř. Takže tohle je pěkné řešení. Škoda, že není ten pytlík trošičku větší, abych do něj dal spodek toho žebříku, který taky trošku bude špinavý. Žebřík jinak se skládá velice jednoduše, má to takové nějaké pojistky. Akorát teda tady, kde je písek, tak prostě to čistý nebude. No. To mi ve stanu trošičku špíná, to nepříjemný. Jo, a ještě ten žebřík má takový háky, který by mohly třeba rozedřít tu podlážku. Tak, no, to jsem udělal blbě. Tohle to vystřínem celý, jo. Tady jsou takový hliníkový spěry, který se jenom zastrčí do otvoru a potom drží tu střížku nahoru. Je takový jednoduchý princip, kde se nedá moc, myslím si, co zkazit. Ta stavba je fakt jednoduchá. To sami uděláme na druhé straně a pak sem dáme takhle takovou gumu, která nám zjednoduší potom, aby se ten stan hezky zbalil. Na složení stanu jsou potřeba dva lidi. Neumím si to v jednom člověku představit, že bych tohle udělal, protože on má ty plnové pružiny na všech čtyřech stranách, takže když to dostanu tady dolů, no nevím, uvidíme. Ale jsou stany, které jsou vyklápěcí na jednu stranu a mají ty pružiny jenom dvě a to by jeden člověk v pohodě mohl používat. Já teda jsem silný jako bík, téměř i tak chytrý a v jednom člověku tu nesložím. Ale rozložit jako jeden člověk bych to mohl, no, tak jdem sehnat nějakýho člověka, co mi to pomůže nám dát. To stačí takhle, jo, asi jo. Rozebrání je vždycky jednodušší než to skládání. No, akorát se podívat, že nikde nekouká z žádný spáry, žádná důležitá část toho stanu a můžeme i hned odjet. Tady se ještě dá nějakým klíčkem zamknout. Při nandavání stanu si dejte pozor, aby vám šly otevřít zadní dveře, aspoň částečně. Jízda s autostanem je to, jako kdybyste měli rakev. Maximální povolená rychlost je 120, my teda tady na okreskách ani 90 jet nemůžeme, protože by nám to vytřáslo z těla duši, ale na spotřebě to není nějak znát. Od 70 je to trošku jako hučí, ale nějaký vliv na to, že by to netáhlo tak dobře, to jsme nezjistili. A spotřeba, jak jsem říkal, 11-12 tady po těch okreskách, jako kdyby jsme jeli bez rakve. Na půjčení stanu jsme zaplatili vratnou zálohu, asi 10 000, a platíme 650 za den podle dílky půjčení a podle typu stanu.
Viděli jsme i levnější půjčovny, které třeba ale s náma nekomunikovali. Je dobrý si zabukovat ten start klidně několik měsíců dopředu, pokud jste v té nejvyšší sezóně. Proces půjčení probíhal dobře, přijeli jsme s autem, jeli jsme teda ve třech lidech, protože přece jenom to váží 80 kg, aby jsme to tam dokázali nahoru dát. S normální zahrádkou, jako by jsme měli na rakev. Paní tam měla několik stanů, který nám předvedla, mohli jsme si je vyzkoušet, vlézt i dovnitř. Vybrali jsme si nějaký takový ten nejmenší. Paní nám pomohla dát stan na auto, potřebovali jsme ještě vlastní prostěradlo. A pak máme spacáky a polštáře, určitě peřina by se taky vešla. Do některých stanů je možný si nechat třeba ty polštáře nebo do některých i ty spacáky vevnitř, když to máte složený, abyste si to nemuseli mít v autě vevnitř, ale určitě se tam vejde pyžamo třeba. Rozkládání stanu je velice jednoduchý, to je během několika vteřin vyskočí nahoru ta horní část, ono to má plynový spěry, který to nadzvihávají. A jsou k tomu schůdky, spí se tam velice dobře, součástí toho stanu je pěkná pěnová matrace. Proces skládání je taky velice jednoduchý, akorát u toho našeho nejmenšího stanu je potřeba vzít si spacáky dolů do auta, aby to šlo zavřít a nemuselo se to nějak rvát. Dobrý spaní, hezký výhled na hvězdy ze stanu. S větrem jsme problém neměli, bychom byli u lesa, možná, že by ten vítr nějaký tam třeba být mohl, kdybyste byli na kopci nebo v nějaký větrnější oblasti. Jediný, s čím jsme se setkali, bylo, že my jsme spali dva nahoře ve stanu a třetí osadnice spala dole. A vždycky, když se někdo pohnul, tak se to celý na tom odpružení auta tak trošku jako pohupuje. Asi by se na to dalo dobře zvyknout, není to až tak nepříjemný. Je to jako, kdybyste měli nějakou hodně pérovací postel. Nabíjíme tak, že si vždycky zajdeme třeba nakoupit do Lidlu nebo na oběd do IKEA a ono se nám to pěkně všechno dobije a nemusíme nikde jinde zastavovat. Nejlevnější nabíjení v Česku aktuálně je v Lidlu za 7 korun kWh DC. Postupujeme podle návodu na stanici, kdy v mobilním telefonu si naskenuju kód, který je uvedený na tom konektoru, který chci. Načte se mi webová stránka, kde já zadám údaje své platební karty. On si z ní zablokuje 750 korun a začne se nabíjet. V tu chvíli teprve až zadávám konektor do auta. A nabíjení běží 50 kW. Během nakupování dobijeme 300 km. Když ukončím nabíjení, tak on potom po nějaký době mi vrátí nebo jakoby strhne si z těch 750 korun to, kolik jsem opravdu využil a zbytek se zase uvolní. Takže to jako nestojí 750 Kč to nabíjení, ale je to jenom blokace. Stejný postup se používá na automatizovaných benzínkách třeba. Děkujeme firmě GreenWatt, která dělala naši domácí solární elektrárnu. Díky ní jezdíme skoro zadarmo. A děkuji vám za sledování videa. Pokud se vám líbilo, dejte prosím odebírat.